na dnešním čokoládovém večeru. To večer si pro vás dovolil představit Orel Jednota Šidlochovice. Do úvodu nám krátce něco o věcech, které s čokoládou souvisí, povědí náš host, pan magistr Cvrk, tak to tady v městského úřadu, kterého tímto tady vítám. A pak si chvilku budeme vykládat o čokoládě, protože jak mnozí z vás vědí, nebo já aspoň určitě, tak čokoláda je taková lehká závislost. Já vás tady vítám a ať se vám to líbí a přeji vám příjemný večer. Předávám slovo panu Cvrkovi. Já jsem si připravil takový malý povídání o tom pro vás. Snad ne proto, abyste tady vyslechli něco ale abyste se třeba o čokoládě něco dozvěděli. Protože tady už na měsíce je vystaveno pár obalů z čokolád, přímo byla nepoužitých různých firem, tak v té příležitosti jsme se spolu tady domluvili, něco pověděli. Dneska skoro ze všeho, já vám jenom řeknu, že ta čokoláda už je opravdu hodně a hodně starý, především nápoj, v tom tekutém stavu, ve kterém ho známe třeba teď v poslední době dost často ve 21. století, kamkoliv do lepší cukrárny nezajdete-li nebo do kavárny můžete dostat i tekutou čokoládu. A takovou ji znali úplně ti první, kteří byli, a to byli američtí indiáni nebo Aztékové a Májové, někdy je to zaznamenané v kamenech, že už v 5. století čokoládu byli, sice ne každý Máj nebo každý Aztek, ale v těch vyšších kruzích té hierarchie majské i aztecké se prostě čokoláda pila. Pila se v různém stavu a především, protože čokoláda samotná je hrozně hořký, nebo byl hořký nápoj, vyrobený z kaká, tak se různě přislazoval medem, dochuzoval se vanilkou a dalšími přísadami, ale úplně na počátku se dochuzoval tvrdými přísadami, a to třeba chili, kořením, anebo i takovým kořením, který je podobný pepři. Bylo to teda opravdu takový tvrdší nápoj. Dokonce se čokoláda jako nápoj i kvasil a pěnilo to vlastně. Nechci to přirovnat k pivu, ani k vínu, ale protože se dneska už víno z čokolády taky dělá, kvasí se čokoláda a vzniká z toho takový dost na moje gusto nemoc chutný náboj, ale i takové už dneska jsou nápoje čokoládové. Docela taková hádanka, nebo hádanka, co asi dělali, kam tu čokoládu dávali nejdřív, kromě toho pití, to říká se, že vyráběli už bonbony, ale oni to, co tady už bylo předestáno, že za chviličku možná budete dělat taky, oni totiž do té čokolády namáčeli nejrůznější věci k snědku, především to byly suchary a nebo různé ovoce a prostě nalámané dobroty a ty si namáčeli do čokolády, protože ta čokoláda pořád ještě, ač byla hrozně mastná, protože tam je spoustu tuku. Řekneme si, co, jak to s těmi kakaovými boby vlastně je a kde se to kakaová vajíčka Marišské povídalo fungovalo dalších 300 let. Pár stavů nejsou pražené, můžete si samozřejmě vzít do pusy a poznáte v tom i ten tuk, který v tom je, samozřejmě. A tenhle ten pan Houghton, když začal ty hoby lisovat, tak z nich ten tuk co nejvíc odebral, a aspekt na 50%, a hlavně dostal z toho to odplavované kakao do takového tvrdého koláče kakaového prášku, který byl slepený ještě přece jenom tím zbytkem toho másla kakaového do toho tuku. A to, které začalo drtit, z toho dostalo kakao. Kakao bylo bráno za dosti silné afrodiziakum. No. Já říkám muži, ale ono to působí hlavně na ženy. Takže proto se to opravdu
konzumovalo, věřilo se tomu, že to tak funguje, a když se něčemu věří, tak to potom funguje dvojnásobně. Jsou to veliké žulové takové mísy, kamenné mísy, a v těch kamenných mísách, tak jako jsou tady ty koule na koulení, tak jsou tam takové buď koule, nebo válce, a ty pořád takhle hladí tu čokoládu, jo? A jak se hladí ženy, tak i ta čokoláda potom jsou taky jemnější. Když je úplně nevyhladíte do smrti, nebo do, úplně do zničení, tak ta čokoláda se potom táhne tak jemně, už se nahrazivu. Takže to byl právě tenhle ten čokolíček. Zajímavý je, že když si vezmete čokoládu na do pusy, tak tu hořkou, která má třeba 70% kakao, což už je teda výjimka, takový čokolády dneska sice jsou, ale už se příliš nevyrábí. To, co se vyrábí, tak tam máte 20% kakao, nebo 40% maximálně. Už se vám zdá, že je třeba jedna hořká. Teprve za první světové války začali ochucovat čokoládu. První ochucená čokoláda byla s banánovou příchutí a začali vyrábět někde na začátku první světové války. Plody má lety jak 30 cm, právě vlastně protáhá plodnice je to, tady máte. V tom je asi tak 200 zrníček, 200 až 300, teď si to nepamatuju. A ty zrníčka jsou něco větší, tady ty už jsou trošku seschlí. Ta dužina se spotřebovává taky, ale hlavně teda ty boby. Pochází z Jižní Ameriky, ale největším pěstitelem a vývozcem kakao je dneska Ghana v Africe. Ale kakao, jak se tam pěstuje hlavně v tropických oblastech, tak dneska kakao vývozcem, velkým vývozcem kakao je třeba Indie. Teď už myslím, můžeme vyrazit směle za čokoládu. Po úplně vyčerpávající teda přednášce o čokoládě, která byla velmi odborná, se vás zeptám úplně lidově. A na úvod se nabízí otázka, máte rád čokoládu? Já mám rád čokoládu a přiznám se, že spíš mám rád hořkou čokoládu, než ty současné mléčné anebo náhražkové čokolády, které se u nás na trhu vyskytují. Jste můj člověk, já taky miluji hořkou čokoládu, tak to asi milovníci čokolády většinou předpokládají. A v kolika letech, nebo kdy jste začal se sbírkou etiket od čokolád a vůbec jak vás to napadlo? No to napadlo. Začal jsem někdy, to už je asi 40 let zpátky, protože se v té době 70. a 80. let příliš se zahraničím nekomunikovalo a já jsem se tehdy učil čerstvě angličtinu, tak jsem si řekl, já toho využiju a začal jsem si dopisovat s těmi firmami. Chtěl jsem ne tak, jak se u nás sbírali obaly od Číňanek, ale že se to odlepovalo od Čechů, ale já jsem chtěl mít opravdu originály, tak jsem do těch firm začal psát a stejně jak tady jsem měl tu výstavu s těmi etiketami od Limonád, tak takhle jsem začal sbírat i obaly od Čechů. A dneska jich je asi 5000, přes 5000. Který obal, který vlastníte, je pro vás nejcennější? Tak to jste mě dostala. Ale myslím si, že odpovím tím briskně. Z těch nejcennějších obalů tam je obal, který mám dojem, že je za tím sklem, a to je od Van Houtena, jeden z nejstarších obalů z počátku 20. století. A potom určitě dva obaly od firmy Suchan. To je taková zlatá série obalů, která byla oceněna na mnoha výstavách a vydali jenom několik málo opravdu těch obalů s čokoládami, kde je tato zlatý obal. Vztahuje se k nějakému obalu dokonce nějaký příběh, že jste ji musel těžce dostávat?
Těch příběhů by bylo spoustu, protože právě v těch 70. letech byla každá zásilka velice podrobně zkoumána našimi celníky a i poštou, nejdřív celníky a pak poštou. Takže když do mé rodné Vísky přišla takováhle obálka velká a přišla ze Švýcarska nebo ze Spojených států amerických, tak už byla několikrát prozkoumávána a vzhledem k tomu, že ty firmy posílali uvnitř vždycky vzorek třeba jedné plné čokolády nebo dvou, tak vám garantuji, že žádná z těch zásilek nepřišla v celku a většinou na té poště nebo u celníků vždycky nějaká z těch čokolád prostě zmizela. Někdy jsem se na to zlobil, ale ještě jako mladý kluk mě to bylo stejně obvyklo. Tady v galerii vystavujete jenom zahraničně tykety. Máte vlastně i nějaké tuzemské obaly? Z tuzemských obalů mám jak z Orionu, tak i z té naší Zory. Mám obaly i ze Sfinxu, z Bonbonu, ale jsem se nedával, protože jich opravdu není moc, není příliš. A jsou spíš historické, než na nějaké prezentování. My jsme těm obalům totiž v té době nevěnovali nějakou moc velkou pozornost. Jako stát. Zahraničí. Jste členem nějakého sběratelského sdružení, spolku? Nebo přes internet vyměňujete? Byl jsem ve několika spolcích. Jezdil jsem i po různých těch burzách sběratelských, ale teď na to nemám čas a určitě posledních 15 let se v podstatě to jenom tak oprašuji. Tu a tam se sbírám, kde jsem a můžu, ale jinak už nevyměňuji. Co by vás ve vztahu k obalům a čokoládě nejvíce potěšilo? Co by mě potěšilo? A proč? Určitě by mě potěšilo, kdyby česká čokoláda dostala zase ten svůj nádech a byla českou čokoládou. Asi tomu nezabráníme, protože ty národní monopoly stejně pohlcujou jednu za druhou, ale těší mě, že v České republice vznikají malé firmičky, které zabývají čokoládou a vyrábí velice dobrý, kvalitní promlsovny kvalitní čokoládu. Děkuji za rozhovor. Thank you.